Čusíček, dámy, chlapci, pánové, hoši, ženy, muži, manželky, manželé. Dneska velká specialita jak pro vás, tak i pro mě, neboť letíme se Stenem do teplých krajin. Jinak musím mluvit takhle potichu, protože je za 10 minut 1 hodina ráno a my vyjíždíme do Vídně na airport s panem Cigánkem. Vidím hovno, tohle zatím potřebovat nebudeme. Každopádně můžete tipovat, kam letíme. To máme udělat. Kam máme jít? Nevím. Já nevím, jak se nám zeptat, kámo. Já bych nevěděl ani česky, vole, píče. Kde? Nás. Odbaví. My máme. I hábe. Daj. Každý dvě. Co to, co je platě, když to všechno musím oddřít, kurva. Víte, je tam půlka našeho studia, vole. Takže se to ztratí. Také malém kufříku. Proběhá kontrola štítku batožin. Tož. Snad někdy, vole. Vítejte na palubě Lufthansa. Tady smrdíme. Prdele si chladíme. Dostali jsme zmrdané hnedka na začátku, že se nesmíme s kamerou. Já mám tam věc za 40 tisíc. Jedna za 50. Kufr jako příruční zavazadlo do piče. Bral bys takovou práci? Bral. Všemi deseti. Cigánek to není. Já si musel vystačit. Famous. Grouse. Ten třetí. Což toto? Já se neposledu. Já jo, právě. A nebo jo, že tam hajzle jsou. Nacházíme se ve frankfurtském závitku. Koupili jsme si tady tyhle žebrotiny, aby nás tím pustili na palubu. To je přijatelná gramáž. Ano, litráž, mililitráž. Blamáž. To bude, vole. Toto bude něco. Bageťák. Bagety. Nahraju to na kazeťák. Please, baguette caprese, twice. Five. Baguette caprese, twice. Jdu kakat, Peťo. No. Ahoj. Já jdu taky. Dáme kaku a pak si máme jít povykládat s ním šurama, jakože co si, kde si. Pošprechtit si. Nějaká menší kontrola, prej. Pohovor máme za sebou, úspěšný. Tři otázky, yes. Všem jsem odpověděl. Yes. Yes, yes, yes. Yes, sir. Thank you.
jsme na palubě. Hej ho. Samozřejmě. Hey ho, captain. Malé posilnění. Ne, sorry. Každopádně ten nás čeká 10 hodin. Je tak? Je tak, bráčku, je tak. 10 hodin. Tenhle dobit čáp. Ale můžeš si dát plét přes koleno. A to je jako tvoje, nebo to se vrací? To bylo. No já nevím, to nevím, to se asi vrací. Bo. Poletíme proti směru hodinových ručíček. Minus 6 hodin, takže vy bystřejší už určitě víte, kámo. Ano, ano. Došlo. Došlo ti to, aj tobě, Franto. Nevím právě. Bye. Se vezeme v teplých krajinách, Peťo, škaredí, špinavý, smradlavý, mastní. Ale spoko. Zachránění. Future is now. Yes. Kod, bazoš? Je tam bazoš, kámo. Čapi smradlavé, vole. Postavím dorožku. To je pí... No, konečně jsme zde. Po 24 hodinách, kámo. Přesně, no. Skoro. Jdu si umýt čulinka, dám si jambárko a potom nějaký pivínko. Je tady strašný hukot, teď mě slyšíte, ale... Máme tam mikrofon směrový, takže snad dobrý. Nasrané tady je odkůn, vole. Ty b***a, tady je dobré kokino. Jak od kočky, nebo je? Voda je chcánky. Tady prostě 32 stupňů přes den, 27 v noci, takže to nemá šanci schládnout. Je to jak u nás, když si v termálech třeba. To je náš streamerský setup s provizorní webkamerou. Každopádně včerejší přivítáníčko jsem trošku přepálil a v noci jsem se poblinkal. Je mě zle, ty vole, tak se opět potvrzuje to, že nechápu, jak někdo po ránu může kůřit hnedka, ty vole. Já jsem se třeba zablul po druhé. Výhoda toho, že to je teplé jak cánky, nesvrkne se ti penis. Ale stejně zatím není kam strčit, takže uvidíme. Magoři. Nazvíme na snídani. A musíme přejít tady tu zprovodovku. Ne. Můžeš se tu kouřit vůbec? No, nevím, no. Radši bacha. Tady se barco nesmí jako. Ale se normálně přeběhne. Tam není přechod, vole. Já nebudu. Time reminding, get time money. Z GTAčka dvojky, kámo. Plastic. It's fantastic. Jak je to možné, pičo? Co na to? Gertruda. How dare you? Já doma všechno žeru z papundeklu do pičku. Tak co? Vypadá to delikátně. Již jsme po jídle. Trvalo to jak dlouho, 2 hodiny? 2 hodiny asi, no. Není to také rychle, jak u nás tady. Ale o 12 jsme po snídani, Peťo. Jo. Je úspěch. Jo, ustlané.
si musela říkat, že uslala jsem tady těm tiu fagoc. To je krásný den. Ty vole, to je Peťan. Peťané, Peťané, zdár, Peťané. Bude dneska stream, nedělá. What? It's Sunday. It's stream today. What are you talking? Peťané, Peťané, tě znám, neříkej. Co děláš? Co děláš, ty vole? Peťané, bude stream, nedělá. It's Sunday. You are a YouTuber, very famous YouTuber from Czech Republic, Peťan Games. I know you. Ty kurva pokoj, vole, ani v Americe, do píče. No, právě se vysílalo. Ano. A jsme tak jsme takzvaně vysílení. Jsme vysílení. Z vysílení z vysílání. Ano. Ale našli jsme si nového Juana. Juan Esposito. Chopil to hned, kámo. Viděl, že streamujeme a že vždycky, když něco cinkne, tak dáme, že a. Tak on, že give me your money for next shot. Šéfoval jak barakuda, kámo, celý stream. Udělej pakárnu nějakou na posteli. Já to říct, že můj Esteban mě jde udělat pakárnu. Hej, Esteban. Už ho volá, kámo. Dělej zase pakárnu. Kam? Hi. Where are you from? Oregon. I'm Jaden. Hey, what's up? What's your name? Blanka. Peter and Peter. Peter and Peter. Dejte mu napít, říkal, že má žízeň. Ano, ano, to je pravda. You're smedný. Yeah. You are skillet alcoholic? You are no? Do you have like a brand you like? Goose. I like Hennessy and Douce though, but they don't like dark. If I drank dark and shit. Very shitty. She's my pants, very hard. Bacardi, Grey Goose or Malibu? Grey Goose. Oh. Good race today. Pošlete donet. Yeah, okay. Opičáci, mám vás rád. Opičáci, jsem vás rád. Yes, bro, díky, díky. Thank you for my so good. I love you. A teďka mi jdem kam? Na papat. Na papat. Na papu. Something about papu. Jo. Je tak? Ano, let's go. My jsme to ti řekli ve vlogu, že ty jsi čistokrevná Američanka. Ale nadrb na to. To je docela příhodná píseň, co se týče našeho pokoje, vole. Nemáš čilost jako my, nemáš hype, no. Je tady motivace, cítím tak, bro. Děkej mi na zdáně, money, money, prosím. Pizza Hut. We are going to Pizza Hut. No. Nobody listen to me. I'd like to kind of sound pizza. Sorry. Kočička na ty. Kočičák. He loves me. Jo, asi to nemá cenu, Peťo, jako vůbec dělat brajgl. To mě chce zabít. Koko najebaný. To je to typický brownie, ale je to, není to špatný, na to, že to není úplně... You are my lover. Ježišmarja. Předeň. Oh, tak to také věcí miminko. Taká si miminko, normálně. V tomhle mě Amerika zklamala. Nepodporují, vole, alkohol on the streets. No. Každopádně ještě děkujeme firmě MSI, která nám doručila tenhle notebook na půjčku na tuhle cestu, samozřejmě i s batožinou. Chtěli jsme jenom něco tak jakože na streamek, třeba do 30 tisíc poslali nám krávu za 70. Takže pokud nám to tady někdo ukradne, bude to hodně mastné. Dobrý den. Hello. Hej, ty jsi úplně tak pečovatelka.
40 stupňů, všichni jsme v černém, je to dobrý. Tady je ten zázrak americký. Ale jo. Dvoupatrák. Dvoupatrák se sýrem. A jako kurčky dobrá, no. Jo. Lepší než to vypadá. Tak co si sit? Jsem sitý, jsi chravý, sírový. Dobré to bylo. Bylo to dobré, lepší než vypadalo. Jde si nakupit nové hadry, ty kurvo spocená. Ano, a ty? Uvidím, co bude. Co bude. Co bude, bude. No, jsme v Olympii v Brně. Na to zajdem. Jdem do kina. Ty primitive. Sisle. My chceme motýla. Chceme zase motýla. Se procházíme po pařížské. Taková místní pařížská. Pařížák. Naposledy jsem v kamenném obchodě nakupoval z mamku, když mi bylo 10. Moje jediné červené triko to bude. Vinky, to jsou to hodně jako The Superstorm Waterproof Tape! I'm Kdybyste někdo chtěli součástky na Hondu, si můžete vzít před Walmartem. To je naháč. To byla nálež. Co se točilo? Točily se ochutnávky. Jo. Sladkosti. Veselé video. Každopádně sousedům v vedlejším pokoji tady dáváme ochutnat klasické české písně, dneska speciálně Electric Man, Hrubý styl. Všechno, co je od B, je dobré. Šába na vaši disbidi bidi bo. Všechno, co je od B, je dobré. Šába na vaši disbidi bidi bo. Peťo? Ne. Sice pěkné, že jsme si objednali do vozídla. Ale co se teďka dívám na tu mapu? Je to přes ulici. Tak to je, vole, nový level lenosti. Jel jsi do Ameriky na kebab, vole. Za 400. Dobrý to je. A my dneska po skoro týdnu vyrážíme na pláž. Plážový opar. Velké auto samozřejmě, je to americano. Pochrchlánec v Americe. Hej, tak tady je to úplně jináčí svět a to jsme kůsek prostě od hotelu, ty vole. Musí platit Apple Pay, jo? Yeah. Uhodila do toho. Třeba už se neplatí, není to, že posledná jste zdarma. To ani hodonín, vole. To v Americe nic nefunguje. Jaj, more, když se to chce zaplatit. Pej metr. Mej Petr. Každopádně, kdybyste chtěli znát atmosféru tohoto místa, tak je to jak GTA. Je to GTA. GTA. Akorát, že GTA. To není teda Venice Beach. Žádné stany, žádný bordel.
je to Fort Lauderdale. Je to tu moc čisté a pěkné. Tak. Jsou na to Venice Beach, jsem viděl, že běhají krysy po zemi. Normálně, jak je tam brajko. Tak co? Je to hotovo? Je to hotovo, můžeme jít. Potom budeme pěkně klepat, až polezem do auta. Jinak my jsme teďka po středečním streamu, který pro vás skončil v 11 večer, pro nás v 5 odpoledne. Skončil stream, vy jste šli spát a my jsme šli na pláž. Na pláži. Jako doma jsem na pláži. Jak Mitch Buchanan na pláži. Pojď zkusit tu vodu, Magore. Jasně, vole. Ne, takže my sem jedem. 20 minut, aby ses nenamočil. Ty daj. Já to strašný hluk to dělá, kam. Já jsem byl naposled v Anglii a tam místo písku lítali kameně, vole, na tebe. Fakt, to se to strašně točí hlava, jak jsou nadrbaný. Tam někde prostě je Evropa. Jo. Každopádně my teďka čekáme, až ještě bude trošku sunset. Kajte, já mám. Každý trpaslík má svoji lopatičku. Tež vysoce umělecky vyvedenou. Každopádně my čekáme na sunset nebo ano. Shine? Ne, sunset. Sunset. Okay. Samozřejmě probíhá photoshooting. Nedabuj, prosím tě, ne. Tady. Už je to týden, co jsme v Améru, já mám spálené záda s puchýřema, tento má sračku, já už si taky trošku poprckávám, takže už je to takové, kdo přežije. Víš? Ty jsme si vzali ty flip-flops, píčo, jako jediní to tady máme, to znamená, že nás možná nepustí na půlku atrakce, protože by ty flopsky, vole, vyletěly a někomu rozbili hlavu třeba, nebo tak. Atrakce. Blancando sehnala nějakého kamaráda, co nám sehnal fast passy. Takže zvědavý, jak to bude rychlejší, ty řady. Připadně, já už se pomalu dívám, kde jsou restrooms, Peťo. Ah, shit. Se blížíme, dámy a pánové, do Bradavického expresu. Je to velice expresivní. A tady jsou prasinky. Yeah. Prasáci. Aha, jsou více. Li
Líbí se mně, jak Američani přemýšlí, když jdeš na rollercoaster Harryho Pottera, kde je všude sucho. Jsi jenom takhle upnutý. Dostaneš k skříňku, vole. Jestli můžeš všechno odložit elektroniku, pičovi, nevidí, zda vypadlo třeba. Ale jdeš na vodní sjezd. Skříňka nikde, vole. America. Na to asi nepůjdu, borci. Já tak na lavicu bych šel, kdyby byla. Víš, jak u nás. Nebo autodrom. Jak u nás na hodech, když jedu kolotoče. V Josefově hody. Kde jsme už to všude byli? Harry Potter. Ruský park. Potom jakýsi, vole, vodní splash. A ještě něco, ne? Ale mě teda zatím nejvíc bral Harry Potter, ten první. První 3Dčko. 3Dčko, no. Já jsem nevěděl, čí jsou, kde jsou. A ty u toho poledoval v té sračce, takže se to s tebou točilo. Takže chvilku takové VR-ko promítání, potom zase kulisy. Takže reálné kulisy, takže ty vole, tam kolem tebe něco proletělo, kolem rypáku. Vrba mlátíčka. Skvěle, tam se nemůže natáčet, no. Hmm. Musíte si sem zajít sami. Byli jsme na Halkovi, na horské dráze a teďka zkusíme, co umí Spider-Man. Ve 3Dčko snad, v pohodě. With Doc Ock on the loose, this could be the most dangerous night of my life and yours. Be careful. Nice shakes. That's Spider-Man! Spider-Man hodně dobrý, na podobné bázi jak ten Harry Potter. S promítačkama, 3Dčkem. Harry Potter lepší teda. To bylo živější trochu, ale to... No, kam smrdíme teď? U druhého parku, že vraj. Ano, že jsou dva. A večer nás čeká ještě Halloween Night, na to se těším nejvíc. Horror Night Show. Hororová Night Show. Ale líbí se mně, že je tady všechno blízko u sebe, vole, víš, že? Nepřebíháš nějak... Ještě si v prasinkách a už slyšíš Ruský park, jak tam jsou dinosauři. A u většiny atrakcí, když čekáte, tak jste v klimatizovaném prostoru ve stínu, takže taky super. No a procházíš tou budovou, je to zároveň takové muzeum třeba. Jo. To Harry Pottera procházíš takovýma komnatama, máš tam ty mluvící obrazy, takže vlastně jako se tam ani nenudíš v té frontě. Máme za sebou Hard Rock Attraction. Každý z nás si mohl vybrat track, který mu bude bušit do uší ze zadu na sedačce počas jazdy. Každý si mohl vybrat, při čem si nasede do kalhot. Přesně. Já jsem si dal Pump It od Black Eyed Peas. Co zněl ty? This is a Cypress Hill, Insane Line Brain. Začíná chcat, takže můžeme být rádi, že jsme to postíhali. A až ten se jde taky vychcat. Už se to tady vyjíří. Takzvaný nečas. Kámo. Reálně tady chodí pokojská, vole, klepe na každé, vole. Dveře, pičo. Budíček. Point to fuck, Peťo. Říti vši. Tomu hrůzí toto, vole. Dostanou jednu hvězdu, jak pičo. Ale až tady ma odjedem, protože se bojím, že jinak mě někdo zabije. More. Jsem myslel, že Horror Night skončili ve dvě ráno. Jsme si ho protáhli do oběda. Mýlili jsme se.
zábavní park byl 3 hodiny daleko, takže proto jeden večer zde. Zmizníme. Prosím. Prosím. Člověk není úplně jak toto, cimprlich, vole, ale jak je tady taková nasládlá vůně těch mrtvol, vole, víš? Hmm. Nebo odpadku, nebo čeho? Tak to trošku tě to děsí, vole. To je takový horor pro chudé, kam pokaždé se to otevře, vypadne z toho inačí p***. Dobré ráno. Good morning. Very good morning. OK. Právě nám přišla adresa. Tajná adresa. Přijali jsme pozvání. Přijali jsme. No, když jsme se vetřeli. Ale... jdeme do liquor storeu pro nějakou lahvinku. Následně směr Miami. A jo. Can we pay with card? Sure. Okay. My máme? Francesca už jede. Francízo. Vypadá, vole, že je trošku užvaněnej, vole. Doufám, že se nebude chcet moc povídat s náma. Czech Republic, where is it? Middle of Europe. Russia? Ne, Czech Republic. Wow. Ztrácem ve velkom městě. John, Honza, jakkoliv. Nazdar. Jak to šlape, man? Petr. Dar, dar. Ty máš dárek od nás, piješ alkohol. Brácho, to jsi nemusel. Ah, tak nemůže mít... Hej, vodíčka. Nemůže mít muzice bez plačky. Tak jsme tady. Na návštěvě. Mysleli jsme si, jestli z nás děláš prdel, vole, že na nás bylej škýbl hoven třeba. To jste tady, boys, ty vole, tak co? Ťukneme si. První, vole, Čechoslováci tady, vole, v mým apartmánu, kurve. Dár, vole. Tady trochu pochlastáváme. Lehce. Za free. Doufám, že potom nevystaví účet. Jestli ho tak zkrachujem. To Aurora. Cia Gabalen. A jo. Tady spím. S medvídkem. S svým medvídem. Já se bojím všech hejtrů, tak abych si, víš co, někdo mě večer tady musí trošku pomoct s tím všim. Tady máme můj domrdaný šatník, ty vole. A boty, které si neposlal. Hele, borci, ty vole, no, teď, když už vás tady mám, ty vole, tak mu je do Češka vezmě, ty vole. Tady jsou, vole, ale... Tak já mi budem tvé delivery. Ale počkej, takhle, když natáčím, tak to uděláme zajímavý, ne? Já se bojím, co přijde, kámo. Teď já taky, vole. Kámo, jdušky papír. O 100 000. Ne, bráško, já nemám tolik peněz. Musíš se sešupnout na youtuberskou live z České republiky. Ty nemůžeš prohrát, můžeš jenom vyhrát. Teď se bojím ještě víc. Kamenušky, papír, teď. Tak. Vyhrál jsi. Tak, ty. Tak jedem, kámo, co je člověk? No. Každému dává tolik dukátů, kolik kdo chce. Ale prosím tě, Angelinko. No, asi je to blázen. No, tady se to všechno děje. Tady se to děje. Co to je na té zemi, kurva? Co to je za parket, ty vole? To je nějaký bordel. Když jdu dolů, ty vole, tak prostě vezmeš a můžeš jít koupit, ty vole, oběd. Nebo dát žebrákovi. Nebo dát žebrákovi, jo. Vole, ani nechci otvírat ty svý Sony Vegas, vole. Taky jde. Kamo, já taky střílám, ale bez Sony Vegas. Dvě legendy české ale... Sony Vegasovské scény, vole. Vy jste poslední dva Mohikáni, co na tom stříhají videa. Toto tě myslím, že dostatečně inspiruje, vole, pro to makat. Tak toto by se asi dobře pracovalo možná. Co ti inspiruje víc? Videa od Revolty nebo tenhle výhled? Revolta. Teď mluv. Já mám doma takový svítící obraz podobný, jako nad postelou. Tady máš trashu, vole. Jo.
že dopiješ, vole. A posloucháš. Ale ty jsi to nedopil, mám, no, ale nemusí, vole. Počkej, to, vole, ještě nespadlo, vole. 61 na pater, to poletí, okay, vole. Treš chutě. Co on řekl, treš chutě, vole. Treš chutě. If we were, I don't care. Dneska dáme trojku, ty vole. Ty nebudeš, nebudeš nic říkat, vole. Jí do piče. Teď zvrhává se to tady. Kde jsi zbalil vůbec tady tuhletu? Tady tuhletu? Hele, ty vole, back in the team 10 days. Ona je jedna z prvních. Ještě když jsem úplně začínal, ty vole, první dva měsíce u Jakea, když jsem nikoho neznal, ty vole, tak jsme se potkali a láska na první pohled. A ne jo. Dáme. Jaký je to úžasný večer, Petře. Škoda, že si z něho nebudu nic pamatovat. To je úplný nonsens toto. To se střetli bezděláci s milionářama, kámo. Jako můžu potvrdit, že co se o něm říká, je všechno pravda. Všechno je to pravda. Ale Míra je tady prý. Ahoj, they like. Oh, real party. My víme, vole. You know what chugami pinga means? No. No, Peťo, co? No, co? Je co? To tady tak jako Kardashianek doma třeba, nebo tak něco. Co to je zeďačky bláznivé? Viděl jsem to jenom v televizi, toto dopíče. Crazy girl. But you told me, sir. Toto ten Honza žije tady. Tohle oni si myslí o, vole, o Čechách, vole. Great success, Kazachstán, vole. Great success. I love him. This is my sister. Ty nejsi z Ameriky, jo, Kazachstán. If we go out, if we're going to hit our lovins behind my building, we'll stop back here first. There'll be no trouble. Ashanti. Ashanti. Ashanti someday. Ashanti. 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 What else is going on in here? Oh, I don't know. Sir. That's the skutné horko. Čau. Tam můžeš být, kolik chceš, můžeš mít, kolik chceš milionů, ale šmatlej se jak budu do kopce, aby si zebral taxikára předraženého. Čau, Amerikáno. My na paluba. My na paluba. Jsi ještě někdo půjde k nám? Ne, myslím, že oni jedou svůj. To je cena, ty pič. Zpátky do reality. Znáš, jsem se opil dvakrát. Do té jedné reality, vole, do našeho hotelu a pak ještě do Česka, to je další realita. Dvě úrovně, to bude. Hi. Feel it? Yes. No co velice? No. Pobalit a zítra vyrážíme domů. 20-hodinová cesta. Z města. Já nebude to tolik, myslím, přes ten Washington, že to mám 15 třeba. Ty, to je dost. No a je to. 10 dní uběhlo jako voda a náš trip je u konce. Zítra kolem 1 hodiny odpoledne nám letí první letadlo do Washingtonu, tam přestupujeme a odtud letíme přímo už do Vídně, kde nás nabere Cigi autem a ve středu už budeme doma. A co dodat k Americe? Zaprvé musím říct, že jsem si to nemohl užít úplně na 100%, protože hnedka
Třetí den jsem tady z těch klimatizací chytl angínu, kašel, bolesti v krku. A aby toho nebylo málo, tak asi dva dny na to jsem si totálně spálil záda, že to ani nechcete vidět. Je to fakt absolutely disgusting. Každopádně ještě jednou díky moc MSI, že nám propůjčili jejich šlapadlo, našlapaný notebook, k tomu taky tenhle luxusní batoh, aby se to nerozmítalo po cestě. A já jdu spakovat zbytek věcí a uvidíme se asi až u mě v pokoji. Takže čus. Jo, kež by to cestování bylo tak rychlé. OK, jsme konečně doma v České republice po dvou dnech, protože měli jsme odlétat původně v úterý v jednu hodinu po poledni. Bohužel nám to odkládali, až nám to zrušili, takže jsme tam čekali do noci. A nakonec jsme letěli až druhý den ve středu kolem 5:00. Je super, že jsem cestoval po tolika letech. Naposledy jsem byl v Anglii před 12 lety. A teď jsem se odhodlal vystoupit ze své komfortní zóny, letět do Ameriky. A cesta zpátky se takhle vymrzla. Musím se jít osprchovat, umýt, oholit a jdu chrápat. Takže doufám, že se vám tenhle vlog americký líbil. Každopádně na tu zpáteční cestu bych nejradši zapomněl.